Naníček si poradil v tom souboji, který pro něj nebyl úplně nejjednodušší. Tady už je pískáno a tam došlo k velmi nepříjemnému přišlápnutí Václava Jurečky a za to vidí Jakub Hura žlut. Že Talověrov a jeho absence bude samozřejmě delší v případě, že má covid, může tam být i nějaká další zdravotní komplikace u Brandnera. Samozřejmě nemohl dostat v momentě, kdy se tam kutálel Václav Jurečka, ale tady je vymalováno. Žlutá karta neplatí a půjde se do sprch. No, Ondřej Ginzel v tuhle chvíli zrušil žlutou kartu pro Jakuba Horu. Vytáhl kartu barvy červené. Velmi kvalitní centr. Teď to zkouší na první tyč a je to gól! České Budějovice se vrací zpátky do zápasu. Je tady kontaktní branka a tu dává, jestli jsem dobře viděl, tak Valenta. Valenta z prvního doteku výborně vysunul Basiho. Basi vyrovnává na 2-2! No a můžem zápasu. Horčun Basi a znovu může uhánět sám na brankáře. V rychlostním souboji má na vrch a dává gol! Tak ti fanoušci, kteří přišli na to dnešní utkání, rozhodně nelitují, protože dnes je to tady velká zábava. Po prvním poločase vypadalo všechno pro tým z Uherského Hradiště. Rohovíkov Havlíka. A je to fantastický Vojtěch Vorel. To byl naprosto brilantní zákrok českobudějovického brankáře. U své levé tyče skvěle. Skvěle Vorel. Tady ještě žlutá karta.